totiž hleděl si tam u tohoto dalšího videa a dneska jsem tu s... Matyášem, ahoj, a máme tu knockback. Ano. Točil jsi někdy vůbec knockback? Jo, točil. No, jo, vlastně jo. Baf! Baf na negra. Wow. Hele, dědoušku. Já tě dám, neboj. Cože? Dobrý, pohoda. Co to bylo? Já mám teda... Kante. Já mám teda perfektní lagy teda. Jako? Vypadni. Ne! Cože? Kámo, to dám. Kde jsi? No, hey. Bez va... Oh! No! Kámo, cože? Já lítám. To je zajímavý. Ale přežil jsem. Ne na dlouho. Jo, dobrý no. Jo, výborný. Dobrý no. Kvalita. Původně slyšíte líp, tak mám nový mikrofon. Už vám to říkám, že jste tak po desátý. Ba! Ne, vlastně... Ne. Čus negře. Měj se. Jo, jo, čau. Tak nazdar, měj se, jo. Kde seš? Čau. Hej, bro. Myslíš si, že mě to něco udělá? No, dívej, nic mě to neudělá. Vážně. Really, nigga? Vážně. Jo, vážně. A že mě slyší, jo, že mě slyšíte líp, že jo, napište do komentu. Protože na tom mým starým... Ne. Pojď sem, no vylez, no. Vidíš, jak to jde. Dobrý, já jsem se ještě chytil. O, tak díky bohu, že kámo to úplně dávám jak nic. Dobrý. Ne! Lidi! Já to dám! Nedáš. Čus. Makarénu. Tak ne, co jsi to říkal? Makarénu. Dobře, jsem Makaréna, no. Jo. Pokud tě přezdívat Makarénu, přejmenuj si kanál Life Michal Zak Makaréna. No. Makaréna.com. No to určitě. Jo, děkuji za nic asi. Honem, pojď se, no, vidíš to. Já to nebudu radši komentovat vůbec. No a mluv trošičku nahlas, jo, prosím. No a lidi, prosím vás, já se omlouvám za to, že jsem ve Fortniteu nebyl slyšet. Já jsem měl omylem stlumenou webku, takže omlouvám se, ano. No, to bylo ale na streamu, ty vole. Já vím, já se jo. To bylo mý kombo! Koukal jsem to, kámo! Koukal jsem to, tombo! Oh, yeah! Pardon. Je trošičku šíbe. Dobrý, no. Končíš, chlapečku. Že mě trošičku šíbilo teďka. Oh, yeah! Nic. Čau, Makareno. Už jsem v pohodě. Musím se soustředit. Kámo. Ne. Klidně napište do komentu. Vy tam stejně nic nepíšete. Sakra. Napište do komentáře, ale fakt lidi. Fakt lidi, napište do komentáře, teďka sjeďte dolů, napište do komentářů. My počkáme, počkej, nezabijej mě, no, my počkáme. My počkáme, no, pohoda. Napište do komentářů. Ne, nezabijej mě! Až to tam napíšete. Dobrý, no, pohoda, už to tam asi napsali, no. Dobrý, to je v pohodě. Už to tam napsali lidi, dobrý, pohoda. No tak, jo! Kámo, chcipni. Teď chcipneš, rozumíš? Haló? Znova, ano. Jo, to znám tuhle mapu, no. Jsi fakt dobrý, Míšo. Ty vole, to polamím, kámo. Oh!
Ty šmejde, já tě vidím. Já jsem šmejd? Co to bylo? No jako to seš, no. Ne, nejseš. Ty vole! Co děláš? Já nevím. Co, můžeš mi říct, co... Ty vole, ne. To jsem neudělal právě. Hraješ vůbec? Jasně. Čau. Já se na to můžu... Ne. To je prča. Ale já... Dobrý, pohoda. Pojď tady dolů. Pojď. Ne. Ne! Oh, jo! Co jsem to udělal? Zůstaň tam dole, jo? Já jdu za tebou. Proč? Ty vole, ne. Já jsem ten šmejtný zase. Ne, ty černá makra. Ah. Ty vole, ne. To je blbý, dole já jdu nahoru, kámo. Já nevím. To prdě! Nic lidí, já samozřejmě nejsem zprostý. Ne? Víš, je tady ten správný? Jakože mě právě našla, tak jsem musel stát podívat. No lidi, doufám, že mě to odpustí. Kde pak jsem míšel? Kuk! Kuk! Makarino! No, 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 no! Dobrý, no. Ten mikrofon je blbý. Co? Ten tvůj. Není. Protože on jak kdyby ono v něm hrozně krásti, že jo lidi? Ale nechrastí. Napište do komentářů hashtag mikrofon is chrasta. To bych se musel dát dolů víc, no. No, lidi, asi už to ukončí. Protože pokud se vám toto video líbilo, určitě to olajkujte. Budu se to hrozně moc rád. A pokud chcete další díl s Matyášem, tak... Tak dejte 5 lajků. Jo, a klidně, teďka vám tady dávám... Můžu... Tak to řekni. Řekni to. Když dáte lidi 5 lajků, takhle to hypnem, tak bude další díl. A lidi, až dáte 100 odběrů, tak bude merch. Bude merch, ano, 100 odběrů a bude merch, lidi. Jo lidi, tak to je hype, tak jo. Jo, a ještě něco, to není všechno. Můžu to říct? No můžeš to. No, když tak máte tady odkaz na anketu, jestli chcete Mafii 3, rád bych ji natočil. A máte teďka nahoře v kartě anketu právě teď, jestli chcete Mafii 3 nebo ne. Když tak souhlaste buď ano nebo ne. A jestli nám se bude těšit u dalšího... Do 10 sekund a dostanete hru zdarma. Děkuji moc. No, takže se mějte krásně a ahoj. Mějte vás, čus.